Lidé z žití s přírodou a zvyklí na tvrdou každodenní práci mají v sobě pokoru a umí děkovat. V Popicích tak mohla vyrůst nová křížová cesta, vinoucí se malebným prostředím vinohradu rodinného vinařství Židek. Téma bylo dané, já jsem tomu dával ten sochařský prostor, že jsem se snažil, aby jednotlivá zastavení křížové cesty, aby měly plastický tvar. Snažili jsme se právě zachovat struktury, který ten kámen už sám má. Očekáváme, že by to mohlo obohatit nejenom třeba nás, kteří tady ve vinohradě pracujeme, ale je to tady na té moravské vinařské stezce a je tady hodně těch turistů a kolařů, tak si myslím, že i ten člověk, který třeba neví nic o křížové cestě, tak vlastně se může o to zajímat, může o tom popřemýšlet. A to je vlastně to, jak by jsme měli tu našu víru jako rozdávat a snad si jako někdo taky odnese jako z té křížové cesty něco, co ho obohatí. Vinař Rudolf Židek sice pochází ze severní Moravy, dnes by to ale na něm už těžko kdo poznal. Manželka řekla, no a už jsem byl tady v Popicích a už jsem tady 46 let, no, takže za tu dobu člověk zkusí hledat, co ze zahrádkaře se musíš přeměnit na profesionála, tak to trvá dlouho ten proces, než se takto přeorientuje, že to je něco jiného než zahrádkařit, jo, takže tak jsme se dostali k vinaření. No a dneska to máme jako profesionální. Máme dneska 54 hektarů vinohradu, takže všecko obděláváme vlastníma lidima tady popickýma. Sami vyrobíme, zpracujeme, sami si prodáme. Ta práce v té vinici taky není jednoduchá a člověk třeba někdy si jako vzpomene, že musí vzít ten kříž na sebe a pokračovat dál. Myslím, že od té víry se odvíjí celý život, že je to taková základna, kdo žije podle desatera, tak si myslím, že mu to pomáhá, že ho to tak navádí na tu správnou cestu.